Vítám vás na Západočeské univerzitě v Plzni. Právě se nacházíme před Fakultou aplikovaných věd a dnes se jdeme podívat na katedru informatiky a výpočetní techniky. Tak pojďte za mnou. Právě se nacházíme v neuroinformatické laboratoři. Mě tady hned zaujal tenhle model krásného kolejiště, ale to není obyčejné kolejiště. Mám tady správce této laboratoře, pana Petra Bruhu. Můžete nám říct, na co se to zrovna koukáme? Přesně tak. Vlastně to kolejiště slouží na prezentaci neuroinformatiky, a to konkrétně ta neuroinformatika je založená na tom, že máme nějaké zařízení, který snímá mozkovou aktivitu, takže jednoduše si představíme nějakou elektrodu, která snímá napětí z hlavy, a to zařízení odesílá signál do počítače a my jako neuroinformatici ten signál vyhodnocujeme a na základě toho třeba můžeme v rámci tohoto kolejiště jezdit s tou mašinkou na základě naší pozornosti, meditace, na základě mrkání. Takže pro lidi, kteří mají poruchu se soustředěním, tak vlastně můžou trénovat v rámci toho kolejiště. Funguje tady jednoduchý biofeedback, že samozřejmě ten člověk, když na začátku dostane tu čelinku, tak nemusíme mu svým způsobem říkat nic, on chce tu mašinku rozjet. Jakmile se začne soustředit, tak ta mašinka prostě jede, moc to má radost a dá se to využít i pro kognitivní trénink lidí, kteří vlastně nemůžou mluvit a nemůžou se hýbat a mozek jim funguje, tak jim nasadíme tu čelinku a oni prostě na základě toho, že vidí se hýbat tu mašinku a oni samozřejmě mají ten stav, kdy se pohybovat nemůžou, tak jim to taky zlepšuje to sebevědomí a hlavně nevědomky formou hry trénují ten svůj mozek. Takže aplikace potom tady té technologie v běžném životě může být teda ovládání různých spotřebičů v domácnosti nebo nějaké další možnosti jsou v budoucnosti? Přesně tak. Jakoby to aktuální využití aktuálního projektu českobavorského děláme asistenční systém, samozřejmě pro lidi, kteří se nemůžou hejbat a nemůžou mluvit, takže aby byli schopní si rozsvítit světlo, pustit televizi, základní úkony, když se jim něco stane, aby třeba mohli si zavolat o pomoc, nebo že mají hlad, nebo spoustu dalších věcí. A už je tady tato technologie někde v současné době aplikovaná, nebo je to pořád ve fázi vývoje? Tak asistenční systémy v běžném životě se s nima setkáte. To, co nás vede k tomu, aby jsme na tom pracovali, tak je, aby ty asistenční systémy byly dostupné běžným lidem. Když se koukneme v laboratoři, tak tady máme 3 EEG zesilovače a jeden ten EEG zesilovač stojí 100 000 korun. Pro toho člověka, který leží doma, tak je to pro něj nedostupný. My děláme klasifikátor, který je založený na tom, že vezmete jednoduchý mikropočítače, třeba Raspberry Pi 3, volně dostupný, za 1000 korun koupíte, a díky tomuhle mikropočítači vy jste schopni klasifikovat to napětí, který jde z té hlavy. A třeba pomocí Bluetoothka nebo Wi-Fi si můžete zapnout v rámci té domácnosti to světlo, případně pustit mu televizi. Výborně, já vám děkuji. Můžeme si to vyzkoušet? Určitě. Protože máme takovou elektrodu, která musí být na čele, takzvané frontální části, kde se nám projevují vlastně emoce a pozornost. Jakmile dojde k kontaktu a snímáme už signál, tak se nastartuje mašinka a když se koukneme na monitor, tak v levé části máme graf s vaší pozorností a v pravé části vaší meditací. Když mašinka zahouká, tak vaše pozornost je nad 80% úrovní. Když byste jednou mrknul, tak se tady můžete podívat, že se rozsvítí světla u té mašinky. Když byste mrkl jednou, počkal 2 sekundy a mrkl po druhé, tak mašinka se zastaví a při opětovném soustředění mašinka změní směr a jde na druhou stranu. A tam v podstatě záleží, na co konkrétně se soustředím, nebo obecně soustředění? Obecně soustředit, takže když byste se tady koukal na berušu, která poleze po stole, tak svým způsobem je to stejné, jako když se budete koukat na mašinku, nebo když byste si v duchu třeba počítal. Nebo byste tady třeba četl knížku nějakou, se teda na ní budete soustředit. A ta úroveň meditace značí co teda přesně? Ta úroveň meditace, tam byste si to mohlo vyzkoušet tak, že třeba zavřete oči a zkusíte vypnout, budete na nic myslet, tak ta píkatý meditace, jak vidíme na tom grafu, tak by měla jít nahoru
Tak a když dosáhnete vlastně 100%, tak ta mašinka se taky zastaví. Aha. Ale víte, zase tak kleslo dolů, ta úroveň meditace, takže zapíská a jede dál. A jaké jsou tedy vize do budoucna? Tak my to vidíme úplně jednoduše. My jsme si tady říkali, že to kolejiště má fungovat pro jednoduchý kognitivní trénink, aby jsme do budoucna tam chtěli dodělat třeba chatbota, který bude kontrolovat toho daného člověka a bude ho motivovat třeba soustředit se víc, teď zamrkej. Takže to je jedna věc. Další věc je, že bychom chtěli tam trošku využít i umělou inteligenci a to formou vlastně rozpoznávání obrazu. Takže do těch modelů chceme dát kamerky, které budou vlastně detekovat značení v rámci toho kolejiště. Proto jsme zvolili i tu velikost H0 pro to kolejiště, takže aby jsme tam byli schopni dát všech různý ty mikropočítače, případně kamerky. Tak my děkujeme za krásné předvedení vaší práce a přejeme mnoho štěstí a úspěchu do budoucna. A pokud byste se i vy chtěli podílet na tomto nebo jiném zajímavém projektu tady na katedře informatiky a výpočetní techniky, tak určitě přijďte k nám do Plzně, jste tady vítáni.